Ahoj, ahoj, já jsem Dežo. No a dneska se podíváme na takový malinko speciálnější video a to bude, jak si pořádně nafarmit, nebo tak nějak bych to nazval případně, proč je tak strašně důležitý sledovat minimapu a nejenom sledovat, ale umět ty situace nebo to, co na ní vidíte, i vyčíst. Tady jsem se dneska srazil se stravinkou. Nebude tohle video nějak moc komentář na Lancena, že tohle je s ním čtvrtá hra, takže nemůžu moc ještě k tomu říct, protože by to bylo dost neobjektivní. Zatím ten tank jsem s ním dost spokojený. Má super DPMko, 320 alfa je příjemná. Takže zatím jsem s ním spokojený, ale myslím si, že na něj ještě nějaký video udělám, ale teďka se budeme spíš věnovat té hře. Takže já hnedka na začátku najíždím do tady těch keřů. No, tenhle jsem zkoušel, si něco nespotnu a pak si zajdu do tady toho keře. Je to dobrý, když tady ten skrosuju heaviny tím vrškem, už je, s heavinama chcete krosovat spodem, tak můžete krásně chytit. No, tamhle zkouším ránu na Pantera a bohužel jsem netrefil. Teď první důležitá informace, aspoň Arta trefila, takže nějaký spoty pro mě. Tři jejich heaviny, z toho dvě top tierový, jedou na tu pláž, takže já už se teďka začínám přemysťovat. Jo, začínám se přemysťovat na druhou stranu, že případně by tam ta pláž jako padla, takže bych tam mohl mít free farmu, když oni budou pushovat dál, ale jako my tam máme ještě relativně dost tanků, takže není potřeba se ještě nějak jako obávat. Většina jejich tanků svítila, už se splotlo i to IS-3Ačko a jediný tank, nebo jediná jejich heavy, co ještě nesvítila, tak je právě to OHO. Takže já tady budu chvilku čekat, nebudu tady dělat skoro nic, ale za chvilku přijde ten risk, protože už vidím, že Defender napušoval až tamhle a ještě nedostal ani ráno, jo? Což znamená, že to OHO tady asi není, jo, nebo je ještě někde dál, takže se teďka můžu dovolit dopředu. Oho, se spotuje tamhle. Já jsem tady nechtěl střílet, chtěl jsem se dostat jako do safe pozice a potom až na něj vystřelit. On má asi tu houfnici, takže jsem od něj fakt nechtěl dostat. Jo, a teďka se dostávám do této pozice. Mohl jsem si to dovolit jenom proto, že jsem koukal na minimapu a vím, že žádná heavina už tady být nemůže a já tady budu safe. Jo, takže tamhle. Teďka ignoruju toho a jdu si dát nějaký rány tady dozad, protože oni teď proti mě nemůžou dělat skoro nic. Tadyhle jsem si konečně našel, no já tadyhle, když ten Lancer má dobrý sklopení, tak já s tím budu trošku bojovat. No a teď jsem říkal, že se nejdřív despotnu, než tam znova píknu na to AMXo. Sledoval jsem tadyhle toho, ale chtěl jsem si net pak ještě dál, ale tamhle už byla ta E50, tak jsem si řekl, že to radši nebudu riskovat. No a hodlal jsem si najít znova sem. Tadyhle jsem si řekl, že tradenu dvě rány za jednu. Bohužel mě tady dost potopila ta deprese. No, není úplně lehký to jich sklopit na těch kamenech. A začínám tady farmit dozad. To znamená, že jejich tanky se museli stáhnout. Tadle, za prvý haluz, že jsem tohleto mysnul, za druhý haluz, že mě bouncnul. Ale teďka ty jejich tanky začínají couvat po ten horizont, protože já je farmím ze zad. A teďka pro mě není nic jednoduššího, než jenom počkat, než tam zatlačej to, teď jsem ještě stěl dostat hezkou ránu, než tam zatlačej ty moji spojenci a oni se musí buď fokusovat na mě, nebo na tamhle čtyři tanky před sebou, což je jasný, že se budou fokusovat na ně, jo? A já tady teďka můžu úplně beztrestně začít farmit ze zad. Jo? A je to jenom díky tomu, že jsem začal hrát jako agresivně, protože jsem věděl, že je to riziko, ale že to riziko není zas tak velký a můžu ho podstoupit. Takže tadyhle zbytečný goldy. Tadyhle jsem možná mohl klidně i zkusit hečka, nevím, do toho AMX by to asi prošlo, do těch německých tanků, ne? No a tady se určitě měl ustřet APčka, byly úplně zbytečně vyhozený peníze ty goldy. Tadyhle jsem přemýšlel, že si půjdu po damage, ale nakonec jsem si řekl, že bude lepší dát ten kill, přeci jenom na HPčka ta hra je ještě docela vyrovnaná. Vedeme jenom o jeden tank. No a ještě jsem stihl dát jednu ránu do Tigra, tady jsem čekal, jestli nestihnu ještě další. Ale vidíte, že díky tomu, že já jsem, tady zase, vidíte, Burák nesledoval minimapu, nevěděl, že tady jsem. No a díky tomu, že já jsem si všiml toho, že oni tady nemají žádný cover, tak jsme tam byli s mým týmem schopní úplně, ne úplně za free, ale dost jako snadno zničit ty tři heaviny. Ještě, že jo, dvě z nich byly top tierový, takže to je samozřejmě plné státa, no a tady jsem si počkal na Buráka a můžu se vydat zase dopředu. No a vidím, že tam jede Leopard, takže se snažím dostat co nejrychleji za toho jejich Leoparda, aby jsme ho tam skřipnul do krosu, protože ten náš nemá tolik HPček. No a on je Trackley,
Znova jsem zamířil na track. On se to teďka už opravil. A jdu dopředu. Dobrá práce našeho Leoparda, že ho tracknu znova, což znamená, že já můžu dát ještě jednu ránu. A teď ho dobila to pade kilo a můžu jít zase dopředu. No a vidíte, jak hrozně rychle tam ta damage naskákala. Tenhle je jasný, že je tady jenom ta M40 nebo ten UDES. Nabíjel jsem hečko, protože jsem nevěděl, jestli je tady koho potkám dřív. Samozřejmě na tu Artu by bylo lepší mít hečko. No a teďka se snažím zajet tak nějak trošku do krytu, znemožnit mu tu palbu. Tady je takový kopeček, ale teď nevím, komu se otáčel. Ale Arta vyřešená a zase pokračuju dopředu. A snažím se z té hry ještě něco vytřískat. Protože ještě tady nějaká damage je. Ten budget je asi pryč, tady jsem ještě doufal, že stihnu ráno toho Pantera. To se mi bohužel nepovedlo. No a naštěstí jsem se ještě na poslední chvíli jako otočil. Ani jsem neviděl, že ten UDES je tady. Takže mě bouncnul. No a UDES vyřízený. Ještě jedna rána do Artiny. 50 i dobí. A v této hře už pak nic nestihnu. On, ten baťák zdaleka nebyl plný. Já ten standard jsem pro něj dojel, protože ten náš baťák, teda ten jejich baťák přebíjel. Takže jste viděli, že během 6 minut jsem nafarmil v hře, která neměla nějaký jako potenciál být nějaká skvělá hra, protože byly tři Artiny, byl to Overlord. Ale díky tomu, že ten jejich tým udělal chybu tím, že absolutně ignoroval ten heavy flank a místo toho jeli na pláž, která je dost zbytečná. Já tam teda taky někdy jedu, za předpokladu, jsou tři Artiny, protože je to lepší být na té pláži, když jsou tři Artiny, ale jako to, že tu pláž vyhrajete, pro vás neřeší absolutně nic. Vy se tam sami můžete nafarmit, pokud tam oni pojedou, ale to, že ji vyhrajete, nemá nějaký moc velký smysl, pokud ztratíte ten vršek. Jo? A oni udělali tu chybu, že žádný tank, kdyby stál aspoň někdo tady dlens, na té G4, tak já jsem si zdaleka tohleto nemohl dovolit. Jo, ale tím, že oni to úplně vyignorovali, tak já jsem využil té situace, malinko jsem zariskoval a nakonec se mi to vyplatilo. No nic, podíváme se ještě na ty výsledky. Tak bylo to moje první M-ko s Lancenem, velká ráže a spojenec, 5582 damage, nějaký drobný spoty tam a 3 killy. Vidíte, že jsem i něco odrazil, ten Lancen, ten pancíř, je takovej troll, jo, je schopný vás někdy docela slušně jako podržet, jo, vidíte, že ten pancíř není nějak jako extra, ale ty úhly, jak na tom horním plátu, tak na té věži jsou, takže jsou tam rány, které, jako není to vyloženě prostě nějaký papír, takže jsou tam rány, které jsou vás schopný bouncnout. Tak vidíte, druhý screen, suverénně nejvíc jsem si tady v týře nastřílel 17,5 základních expů, to si myslím, že dost velký ranec, ještě pěkně zahrál ten standard, no, od nich tak nějak vůbec nikdo. A to víte, že jsem 21 ran vystřelil, 19 jsem trefil, 19 probil, myslel jsem jenom na toho Pantera 8 a 8 a pak ta halus rána do toho Tigra dvojky, která nevím kam letěla. I docela slušný výdělek, kdybych tam nestřílel ty goldy, tak to mohlo být ještě daleko víc. Výdělek samozřejmě způsobený prémiovým účtem a měl jsem zapnutý zálohy na kredity své, takže 50% z toho jsou zálohy na kredity. Ale chtěl jsem vám v té hře ukázat, takový jako rychlohře, jak musíte využít tu šanci, když, protože tohle byla taková jako netradiční hra, protože skoro nikdy se nestává, že by na ten heavy flank nikdo nejel, ale musíte sledovat tu minimapu, spočítat si ty heaviny a taky spočítat, jestli vám to riziko za to stojí. Já jsem to risknul a v této hře mi to za to určitě stálo. No nic, tohle bude pro dnešní video všecko. Teďka bych chtěl ještě natočit, mám tam nějaký starší replay, snad 3 měsíce, tam nějaký divácký replay i nějaký můj ještě, myslím, s Pročetem 54. Tak se na to ještě zkusím podívat, co z toho je použitelný a zkusím to teďka nějak vydat, takže pokud tam budou nějaký věci, co už tady z těch pečích nejsou, tak se nelekejte, protože je to fakt, říkám, tak 3 měsíce starý. Takže to je takový plán teďka na další dny. No nic, doufám, že se vám tohleto video líbilo a že jste si z něj tak něco odnesli a já se budu čítat se u nějakého dalšího videa. Mějte se a čus.